některé případy. Podívej se, jestli maminka dýchá. Já se bojím, že umře. Se dají léčit na dálku. Budu muset píchnout. Teď je to ještě malá holka. Ale zbytek. Vybourali se v autě. Se musí řešit osobně. Dělej, dej mi facku. Au! Hej! Bojím se, že to mezi mnou a Davidem nezvizalo. Wow! Pustíš mi to? Modrý kód. Premiérový díl dnes večer na Primě.